Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dalšího videa na Fitness Fitnessloh 07, tentokrát půjdeme na další otázky, ty otázky se týkají k vašim dotazům, které byly pod našimi videi, bylo to video jak nabrat svaly část 1 a jak nabrat svaly část 2, takže na některý z těch otázek mi tady se snažíme odpovědět, tak můžeme jít na to? Hmm. <laughs> tak otázka první. Co byste mi doporučili, když na mě nefunguje žádný nakopávač, káva ani energy drinky? Mohu to vypít kolik a vůbec nic necítím. Nakopávače jsem zkoušel i hodně výrobců, například Agres, co pro většinu lidí funguje nejvíc, tak ani s celou dávkou necítím vůbec nic. Něco jiného, co může fungovat na nakopnutí, jediné, co na mě funguje, je, když jsem unavený, že se musím prostě vyspat. Já, to je já jsem přesně chtěl teď odpovědět, zkus vyspat. Takže asi myslím, myslím si, že můžeme jít dál, protože uh, tady asi není co víc, pokud on sám si odpoví, že když se vyspí, tak to funguje. Tak tak, tak prostě bude něco špatně s, no, s, s pánkem, s regenerací a druhá věc, anebo prostě už je taky druhá, ještě k tomu je přestřelený tím, že pokud no, nefunguje žádný množství jako kofenu, tak už to působí opačně a dokud nebude člověk jako fakt spát, tak moc toho nevyřeší. Mm. To je. Tak, a jdeme to... dál. Ale to bude rychlý, tohle bude rychlý video. Tak. Je nějaký rozdíl v metabolizaci kofeinu z kávy, čaje a kofeinu z tablet bez vodního. V případě kávy mi dělá problém usnout i po deseti hodinách po vypití. Někdy jsem slyšel, že u kofeinu z tablet je metabolizace rychlejší. To já nevím, za prvé kofein je velmi rychle vstřebatelný, víceméně skoro ze všeho, pokud ho tam něco nebrzdí, což v té kávě může trošičku být, takže ano, je možný, že z té tablety, kde to hrkne, on ten kofein se celkově ale střebává strašlivě rychle. Jo. A proto vlastně se já třeba nedoporučuje ani v těhotenství pít moc kávy, protože se dostává až do krve plodu a poměrně rychle způsobuje třeba zrychlenou srdeční činnost toho plodu. A takže ano, ve chvíli, kdy ten kofein nebrzdím dalšíma látkami, jako jsou třeba polyfenoly v té kávě, tak se asi střebává rychleji, rychleji se odbourává. Ale, jak jsem poslouchal jednoho chytřejšího, ten říkal, že vlastně i metabolismus kofeinu je dán geneticky. Každý z nás kofein odbouráváme jinak rychle. Někdo se klepe opravdu ještě i po 6 hodinách a není schopen usnout. A někdo si dá kafe a za dvě hodiny spí s pánkem spravedlivých. Takže to záleží. Jo, už jsme měli i zkrát tohleto. Ale Zase je tady problém u lidí, co zmiňoval, který řeknou, že prostě tady kafe usnou, hmm. tak sice usnou, to mám i já, ale ten spánek nebude rozhodně kvalitní, Nemůže na ne, to si kvalitný. dávat pozor. Přesně tak. On je to jako zrádný, člověk si řekne, je to jedno, kdy ho vypiju, protože Může to být jedno jenom z hlediska toho, jak se cítí, ale ten, ten stav toho organismu není připravený na kvalitní spánek. Ale je tam ještě jeden problém, že to vlastně já potřebuji zmetabolizovat adenozin. Což se mi, když se naleju tím kofeinem, který my... <laughs> vlastně Oddálí to zpracování, toho adenozinu, tak se mi to úplně nepovede. Takže se ráno budím nejen zmatlanější, mm -hmm. ale o to, víc jsem třeba, o to rychleji jsem následně unavený a potřebuji zase to kafe A takže to kolečko se opakuje neustále kolem dokola. Ne, nadarmo se říká, že poslední kávu, ať už ti, co ho metabolizují rychleji nebo pomalej, by měli vypít nejpozději 6 hodin před spaním. Nebo cokoliv, co je s kofeinem. Já už, jo, bych to uzavřel. Proto, jo, říma. proto jsou jenom, to tam proto sou dneska i tady lidi píšou na kopávač, já nemám to slovo rád, mám rád jako radši pro Ale na kopávač to si vždycky jsou... představím toho chlapa u těch dveří na té diskotéce v těch 90. <laughs> 90. tak brá to tak, že jsou proto i stim, pardon, stimulanty. Uh, Pravorkouty bez stimulantů, tak abyste mohli je užívat i pro vás, kteří chodíte, což je pozdě odpoledne nebo večer a nebyl tam výkyv hmm. toho o metabolismu. Tak. Další otázka. Kdy si nám učitel biochemie říkal, že kofein osoby s nízkým tlakem nenakopne, ale naopak je uspává. Je na tom něco pravdy? Te, a... Nenakopne je to tak samozřejmě jako lidi, kteří mají vyšší krevní tlak, ale znám lidi, kteří nižší, mají nižší krevní tlak a po, když se kofein, tak díky němu se cítí tak, lépe. Tak, přesně tak. Ale není to o tom, že je to nastřelí, ale naopak se cítí trochu lépe. Ale tam je, tam je to, co tady vzniklo kdysi před léty, že lidi, kteří mají hypertenzi, takže kofein vůbec nemůžou pít kávu a podobné věci, to, to jsou osmdesátky, devadesátky, že? To, to se říkalo a pak se ukázalo, že ten výkyv i toho tlaku je strašně nízký a že spíš se tam trošku rychleji, nebo je tam trošičku vyšší depovka hmm. na chviličku, ale to je všechno, Takže, takže... Rozhodně to není o tom, nebo nesetkal jsem se nikdy zpět, nechci říkat rozhodně to není o tom, že samozřejmě někdo tak reagovat může, ale není to o tom, že by kofein tlak snížil. Když si vezmeme i tu podstatu, že vlastně kofein dělá vazokonstrikci a nikoli vazodilataci, co, tak, tak ne, by nemělo dojít k poklesu tlaku, když se mi stáhnou cévy a to řečiště se mi v úvozovkách trošičku zmenší a vlastně třeba když někdo jako na hodně velkých dávkách stimulantů, tak vnímá třeba pocit studených rukou a studených nohou, že díky tomu ta krev je soustředěná hlavně v těch velkých svalových skupinách. Takže ten tlak si nemyslím, že by po kofeinu klesal, ale i můžu se mýlit, jenom vycházím z té logické úvahy. Ale ono z těch studií, jako, nebo co já jsem se jako dočetl, tak právě naopak nadměrná dávka, nebo malá dávka kofe může pomoct i lidem, kteří mají tam uh, například zase se vyšší krvní tlak, protože může způsobit lehce vazodilataci, rozšíření, ale nesmí to být nadmíru, protože nadmíra naopak způsobuje tu vazokonstrikci. Mm -hmm. jo, že tam je ten rozdíl udále právě v tom, jakoby, a to se děje strašně lidem, který se přestřelí hodně mladým klukům, kteří no. který zají kafe, do toho Red Bull nějaký a spalováč, nezají bože. <laughs> a těm lidem je naopak jako hrozně. Že? Takže oni na jednu stranu z látky na vazodilataci, nějakou pumpu prostě, a do toho se přestříjí všem možnýma stimulantama, aby tam došlo k tomu zpětnému rázu, jako ty vazokonstrikce. Takže na to srdce to samozřejmě Ale... úplně není nic jakoby uh, skvělýho, a pak najednou se stalo, že pro ty lidi jede sanitka, takže. Asi občas u tohle to chce přemýšlet. Asi to přemýšlet, tak jako... chtěj, no. <laughs> <laughs> tak, uh... hmm. tohle absolutně, tohle já, názor nemám, protože nevím, ale zeptám se tebe, jaký názor máte na molekulární vodík ve sportu. Používám láhev na výrobu vodíkové vody a přibližně po měsíci se mi zvýšil výkon od maxima až po pět minut in intervaly cyklistika a snížení váhy o přibližně 2 kg. A hlavně už nepiju slazené ani sycené nápoje. Vůbec nevím. Já bych molekulární vodík je obrovský fenomén. Je to obrovský fenomén ve sportu, v lifestylu, ale i v medicíně. A... co ty živý vody, ne? Ne, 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 tam prostě uvolníš ten, ten vodík, v tom nemyslí se tomu říká živá voda zrovna, nebo, nebo ne, je, tu znám jenom z pohádky, mrtvá <laughs> a živá voda, takže by tohle to byla zrovna úplně živá voda. Nevím, pak znám ještě mrtvý moře, teda. To znám taky. No, no to vysychá. Takže ano, řekl bych, že molekulární vodík ve sportu má obrovský význam, jestli to způsobuje i tak, protože tam to hlavně, hlavně ta jeho funkce jako antioxidant a nejen to. Ale spíš si myslím, že třeba k tomu úbytku váhy mohlo dojít díky tomu, že právě přestal pít ty slazené nápoje, že se zvýšila výkonnost i metabolismus. Tím, že zvýším, sportov zvýším sportovní výkonnost, tak možná i s efektivním celý metabolismus. Takže to je možná až jako sekundární efekt. Rozhodně bych to nepřičítal tomu vodíku, protože znám spoustu lidí, kteří mají doma generátory na výrobu vodíkové vody a třeba, nezhub z nich ani jeden. Po vodíkové vodě, ale všichni popisují, že se cítí lépe. Mm -hmm. jo? Je to antioxidant, prostě je to antioxidant a používá se to i v medicíně, jak ve formě vody, tak i v rámci nějakých komor a tak dále. Super. Nebo, tak hyperbarických, tak, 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 aby jsme si rozuměli. Tak, otázka další. Dobrý den. Jaký mají vliv, vliv antibiotika na cvičení? No Když se fyzicky cítím dobře, ale mám předepsané antibiotika, může mi to způsobit nějaké zdravotní komplikace? Uh, já bych řekl primárně, že pokud někdo dostane antibiotika, tak si má kurva zalíst domů a léčit se. Protože evidentně jeho imunitní systém už to sám nezvládá, proto potřeboval dostat antibiotika. Takže to zásadní, co já pro ten organismus potřebuju udělat, dát mu klid a rozhodně ne s tím líst do posilovny. Že nejen, že boju s nemocí, ale pak ještě boju s, těma, i s tím, abych se zbavil. Těch antibiotik zároveň tam dojde i k nějaký dysbioze a k dalším, k dalším věcem, takže když mám antibiotika, tak prostě nikam nelezu a jsem doma a léčím se, protože i činnost imunitního systému je energeticky velmi náročný proces. Na to potřebuji dostat organismus do klidu, to znamená, aby byl v parasympatikotony a rozhodně ne ho vystavovat nějaký jako další, další fyzický zátěži. Takže já jsem zásadně proti tomu, aby když někdo užívá antibiotika, aby u toho ještě sportoval, nebo vůbec, když je nemocný, aby u toho ještě sportoval. Už jenom to, že tak rozesírá tu nákazu úplně všude potom. Takže bez peněz do spory nelez a z antibiotiky nelez do fitka ani nikam jinam. A za nás byla taková krásná tradice, která si říká, jak dlouho bereš, tak tak dlouho si pak ještě dej pauzu. Takže minimálně týden po dobrání antibiotik ještě tomu tělu nechat čas na srovnání i srovnání střevního mikrobiomu, aspoň trošku, a pak se můžu zase vrátit zpátky. Jo, ale ten organismus už v tom slově nemoc, nemám moc nad sebou, tak mi říká ty vole, lehni si do té postele, drž hubu a odpočívej. A nech mě pracovat, ať se zbavím té nemoci. Tak ono, víš co, hodně lidí to možná to píše i člověk, já jich taky znám spoustu, který mají antibiotika, který už dobírají, chybí jim třeba jedna, dvě tablety na těch, těch, delších antibiotik a už prostě sedí dobře a už jako jdou trénovat. Tak jdou na procházku. Já na to radši nic neříkám, protože... To děláš taky? <laughs> takhle. já to nedělám, protože si vlastně nespomenu... Kdybys byl nemocný. Jestli se, ne to ne, ale jestli jsem v dospělém životě někdy užíval antibiotika já jako zásadně, nikdo jako na něco na dřevo žádný, zaťukala, že já nechodím doktorům, nemám to rád a naštěstí jako netrpím na něco, že bych... Já jsem všechno kdy přešel jakoby, jako bez nějakých antibiotik. Já, já když nemusím, tak do sebe jako necpů nic takového. Já prostě pro mě je to asi taková asi poslední řešení, jako, za, za který jak ve velku zatáhnout za záchrannou brzu, tak jsou antibiotika. Mm. Jakože. Měli taky na tyhle stavy byly vytvořeny. No. Akorát, že my jsme zase to chtěli všechno urychlit, zrychlit a, a teda, takže jako antibiotika jsou léky zachraňující život, že jo, co by za ně vojáci za první světový e, války dali, kdy místo toho zatím se použili nějaký sulfonamidy a podobný. Antibiotika ještě masivně nebyly k dispozici, ale tím, že jsme je začali ještě masivně nadužívat a řekli, že na každý prsknutí jsme svýho času chtěli antibiotika, no tak teď se potýkáme z důsledky toho, takže přístup, který má Jirka, já považuji za jediný správný. Prostě jsem nemocný, dám si pauzu, vyležím se, nechám tělu dostatek prostoru na to, aby se z toho dostalo ven. Evidentně, podle toho, co Jirka popisuje, jeho imunitní systém funguje velmi dobře, velmi dobře, protože si s tím dokáže poprat sám a nepotřebuje pod pomoc zvenčí. Ale jako já nevím, já když narodně jako něco cítím, že na mě jde, mám to prostě vyzkoušený, tak si Preventivně vezmu ten horký drink, pro mě jako by to minimálně placebo, efekt je neskutečný, extrémně, nebo nebudu říkat ale zvýším hrozně vitamín D3, hodně velkým množství zinku zvýším, to je pro mě zásadní a a vlastně mě, když to podchytím, tak mě stačí jako den v klidu, a pak už pak jsem jako ready. Tak Takže... Protože... tohle jsou evidence-based fakta, protože no. jsou dneska i studie na ty vysoké dávky toho D. A, právě při a ještě omega-3 hodně. Tak, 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 jako. tak, Jo, takže to všechno, všechno tomu může pomoct, že zkrátíš tu dobu toho, kdy ten organismus se z toho, se z toho dostává ven. A ještě. Já bych k tomu přihodil ještě C, protože zrovna to C v ten moment potřebuješ ve vyšších dávkách, protože ten imunitní systém ho potřebuje víc. Ideálně by bylo v tom pozomálním stavu. Tak. A, ale co bych řekl, že asi pro mě nejzásadnější, nebo si to myslím, je ta psychika. Já prostě Vždycky. si nechci připustit, jako, že jsem nemocný a nepřipouštím si, že to bude tak vážně, abych ležel týden. Jako. Takže. Ale dáš tomu klid. To je spousta lidí, prostě to ten cítím, klid nedá. Ale to je asi jako jsem, asi jsem, jak jsem to říkal několikrát, jak mám tendence v mnoha věcech extrémně poslouchat svý tělo. To znamená, já nejsem takový ten blázen, takhle to mám psaný, tak i kdybych padal na hubu, že půjdu trénovat. Hmm. Ne, protože vím, že no, vlastně. tohle ten tenhle přešla by mě právě mohl stát to, že pak budu někde nemocný jako týden. Mm -hmm. A Takže když cítím, že na mě něco leze a že už na sobě poznám, co je jakoby může být vážnější a co ne, tak si dám klid. Jo. A nepřipalu to. Ale na druhou stranu, máš ten, naštěstí se ti povedlo ten život si nastavit tak, že vlastně můžeš. Pak je tady spousta lidí, kterým nezbývá nic, no jasně, než prostě jasně. se něčím naládovat a jít do té práce, protože prostě Což to má, to jsou různé, dvě děti, ano. není nikdo další, kdo by se o to postaral, takže většinou teda to se týká žen, že, jo? že prostě nic jim nezbyde, ale v ten moment bych řekl, tak aspoň v, ten, v tu chvíli tomu dejte pauzu a nic dalšího nedělejte. Vyřešte to nejnutnější, abyste odpočívat. Tak, tak. Tak, poslední otázka, Peťo, uvidím, že tě ruka, záda. Ahoj, děkujeme za skvělá videa. Jsme rádi, že se vám líbí. Taky děkujeme. <laughs> Můžete nějak blíže roze, rozebrat tu kyselinu mléčnou a souvislost s protahováním? Všude jsou info, jak je důležité pro protahování i hned po tréninku a skutečně existují doplňky stravy, které blokují její tvorbu? Tak Já bych, ale... já bych řekl Dobrý jednu řekni. věc, že blokovat tvorbu kyseliny mléčné není asi úplně ideální, protože přesně je to, ta kyselina mléčná mě varuje před přetížením toho svalu. A proto vlastně spousta, teď možná bez ní jako nesouvisle, ale do, dokončím myšlenku, vlastně nemá smysl trénovat na tak obrovských hladinách laktátu, protože vlastně tě to nikam neposouvá. Ale proč to vlastně spousta sportovců dělá, aby si zvykla na ten pocit a vlastně vydržela to? to jsou přes běhy na lyžích, biatlon a podobné věci, kdy ty lidi se v tom laktátu jako úplně koupou, ale ono to strašně bolí. A jak říkají někteří uvědomělí, je to o tom, že ten laktát tě má zastavit od toho, abys ten sval nepoškodil. Takže jako něčím to blokovat, zamezovat, jako asi není úplně ideální, buď s tím umím trénovat, anebo s tím neumím trénovat. Ale jako existují samozřejmě různé pufry, které mi pomáhají potom vlastně s, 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 s tím urychlovat plavení. Přesně tak. Ale neblokují. Tak, přesně tak, to pomáhají neutralizovat. Tak, tak. To je to důležité, že jako ty nebudete blokovat, jenom pomáháte tomu tělu rychleji si ji odplovat, aby ty důsledky nebyly tak vážní, ale to jsou asi tohle je hodně směřek vlastně k silovému tréninku a tam nemusí dojít a vlastně ani nedochází k tak brutálním přepálení laktátu jako to u těle, to, těch vytrvalostních sportů. Takže tady je to spíš i o psychice, už někomu začne, nikomu začne pálit sval a už se z toho jakoby hroutí a už radši pokládá zátěž. A on, jak říká Petr, tělo dává určitý signál, že jdete na nějakou hranu něčeho a vy té s jenom jdete lehce přes tu hranu, ale ne tak, jako když máte vytrvalostní sporty. Nicméně je tady zmiňování v tom s tím souvislosti s protahováním kvůli odplavení. Jsou i, jsou i určitý teze, kde se doporučuje schválně tu kyselinu mléčnou neodplavovat tak rychle, protože jsou tam určitý látky, které můžou napomáhat prostě té přeměně toho těla trochu, v tom v té hypertrofii, jsou to určité teorie, jestli to tak bude nebo ne. Tohle vůbec nevím. Jo. To, to, o tom jsem, o tom, nevím, jako to nechám na tobě, tohle nevím. To ani není potvrzení nebo vyvrácený, jenom byly ty teorie, že se vyplatí pár minut tam nechat a nezbytečně se jí zbavovat, mm -hmm. že furt sebou nese nějaký živiny, ten sval zaky prostě, ale... Mě, možná tu nějakou adaptaci nebo no, něco takový, vybohá, ale, ale, ale... co to jsem chtěl říct je hlavně to, že jako... Já a protahování, k to mám jako... Já tvrdím, že když lidi trénují v plném rozsahu pohybu s velkou váhou, tak to protažení toho svalu samo o sobě je prostě velký. A k tomu následu se kloní i spoustu dneska vlastně trenérů, který, který, jdou v životě jako dopředu a nejsou. Tak, v... ale to se bavíme o posilování. O posilování. Tak, ale jo. ne o jiných sportech. Ne, o posilování. Tak. Tady myslím, že to je vloženě uh, protahování protování i hned po tréninku, ale i po tréninku. Já to asi převzal, takže silového tréninku. Ale má to logiku, to, co řekl má obrovskou logiku, že v momentě, kdy jdu plný rozsah pohybu, tak jako u toho protahování stejně nejdu dál. Navíc, když to v tom rozsahu velkým pohybu mám ještě jako přidanou zátěž, která vytváří ještě větší stres na to protažení, takže tam není jako důvod, ale u, sportu, jako třeba kde běhám, a tak tam určitě bude mm. jako dobrý se protáhnout. Zase. Tady třeba zase možná, kdyby tady s náma seděl fyzioterapeut, tak bude oponovat, že vlastně nemůžeš jít v plném rozsahu, že pak vlastně poškozuješ klouby, protože jdeš níž, než normálně bys schodil a tak dále, takže Hele, no, tohle možná to... je zajímavý téma na, na širokou diskuzi, co by z toho vlastně bylo a nebylo je to zajímavé. Já bych to možná teď bych to nechal, bych to uzavřel, že pokud ano, cvičím plné rozsahy pohybu, asi to není tak důležitý. E, na druhou stranu, pokud se někdo chce protáhnout, tak proč by se neprotáhl? A po ostatním typech sportu já jsem jednoznačně pro to prostě protáhnout ty svaly a urychlit regeneraci. Já bych nikdy mohl zkusit, kdyby si chtěl říct mimo fyzioterapeutovi, jestli by se chtěl zastavit mm -hmm. Jirka Táček. A můžeme se třeba na nějaké otázky jako zeptat jako na jeho názor nebo to. Jo, Možná by to nebylo od věci on, je jako šikovný, a, a hlavně není žádný radikální člověk v těle věcích, Takže on. Myslím, že by nám asi řekli z jejich pohledu trochu jiný věci, než jakoby tak, víme my dva. Ty úplný rozsahy pohybu, tak. tak jestli to je v pořádku nebo není. Já třeba, když se zmiňu o plném rozsahu pohybu, tak to vůbec není o tom, o tom kloubu. Já rozhodně nedoporučuji přetahovat se, mm -hmm. použit, ale aby byl ten relativně plný rozsah pohybu v tom svalu. Kde ještě drží nějaký svůj jakoby, lehký odpor? Ale ty to umíš. A to je ten zásadní ja, jasně, problém. Že tady z toho jasně. teď by mohlo vyplynout to, že si tu činku nejlépe prorazím skrz ten hrudník důrch, abych měl plný rozsah pohybu. <laughs> tak to nedoporučuju úplně. no. Jo, takže. takže, Ale zkusím to vymyslet. Zkusím. Všechno se musí umět a ten rozhovor s tím fyzioterapeutem si myslím, že pro spoustu lidí by byl zajímavý, protože a, vlastně. Mnoho lidí vůbec nevnímá to, že nemá jenom tu vnější kastel, ale má taky ten vnitřní systém, který to drží pohromadě a speciálně u mladých kluků, který možná na nás občas koukají. By to slovo tady od pána velkomožného v oboru fyzioterapie bylo zajímavé, aby pochopili, že vlastně i ten vnitřek, že když na, nabali tu hromadu toho masa na něco, co sotva drží pohromadě uvnitř, tak, mm -hmm. tak si asi možná způsobí celou řadu problémů. To zná, že i cvičit musí umět a musí umět zapojit i ty, ty svaly, které nejsou vidět. Je to tak? On se třeba Jirko mě vždycky diví, říká ty jako na to, jak vypadáš, jako nejseš vložně jako zkrácený, ty máš ty rozsahy. No? Nemám v ramenu moc rozsah, to říká, OK, to nechám být, ale, ale <laughs> genetika, Jirko, i, to bude i, i, pro mě je jako fascinující, jak já znám tělo z nějakého uhlu. A byl jsem si minule, když jsem třeba byl 30 nad hlavou a říkám, já při tomhle pohybu, cítím, jak když mi vlastně, jak kdyby mi chtěl přeskočit zadní část to svalu přes střed, říkám, a teď si říkám, buď něco bolkoje v lopatce nebo v tom ramenu, a on hned říká, tohle to, no, tak to máš o, prostě ty je už v šlachu bicepsů. Jenom přiložil, proč říká tady, říkám, hm, to je ono, říká, no. Takže je úplně něco, co pro nás mít, a oni to říkali hodně americký fyzioterapeuti, že tam, kde je problém, většinou vůbec není. Je úplně nikde, třeba na druhém konci jako těla. Takže... Já jsem slyšel krásný, že to je jak, jak taková marioneta poskládaná z tisíců různých věcí, a tady já za něco zatahám a, a přesto, jak se to řetězí, všechno tady se něco pohne na druhém konci. To je, je krás, pro mě krásný vysvětlení toho, jak v tom těle se všechno řetězí a jak je to, to provázané, uh -huh. že vlastně když ti bolí kyčel, tak možná problém je v kotníku, ale ten kyčel, to je jenom už potom projev, protože ten problém je někde úplně jinde. Super. Víte co? Zkuste kdybyste o tohle video měli zájem, že by jsme pozvali fyzioterapeuta, tak zkuste nám schválně napsat po tohle video, jestli máte otázky na něco, co by vás zajímalo z této branže. A když k tomu budou, tak to zkusíme nějak prostě no. aplikovat. I pro nás zajímavý. I pro nás zajímavý, určitě. Určitě i zkušenost, že budeme mít někoho dalšího. Nikdy jsme tady zatím nikoho neměli. Jo, měli. měli Pavla Samka. Jo. A ten byl jediný. A ještě tady byl uh, Lukáš Roubík s tím. To asi. byl ale ty. To, jasný, to, to, Ještě nebyl. jsme netočili spolu. Fala. Ne, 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 to bylo, to už jsou čtyři roky minimálně zpátky. No, Takže my budeme mít na jaře v únoru čtyřletý výročí. Únor přesný, no, my, jo, no. to my určitě. Hmm. No, tak těžko končíme se hotovat hotovat mezi Ta... Cože? mezi nás. To bylo nadsazený. Počkej, kde je mezi elit? Já, no, já... Že těžko se mezi nás elitů bude dostávat, teďko nikdo jiný, že? Jo, takhle, a já jsem říkal, <laughs> že my se dostáváme mezi elitu, tak mi jako zatrnulo, protože mezi tou současnou elitou já bych jako asi úplně být nechtěl, nebo mezi těma, co se považují za elitu. No, právě. Tak, nic, to je všechno k dnešním otázkám, takže říkám, kdyby cokoliv, pište to do komentářů, i k tomu našemu návrhu, a my se uvidíme zase příště u dalších videí na Fitness 7. Mějte se fajn. Mějte se.